všechno má nějakou jako tabulku, že prostě tato odrůda má tyhle ty tóny prostě v aromatice, v chuti a tak dále. Jako já tohle to vůbec nepopírám, jenom už jsem tolik let vlastně mimo jako tohle vnímání vína, že vlastně nevím moc, co k tomu říct, protože já to tak prostě jako už jako jako nepozoruju. Prostě pro mě to začíná vlastně tím, že to víno, který jako si dám do sklenice, tak jako velmi rád, jako vím naprosto přesně, jako kdo ho vyrobil. To, tím začínám. Jako, co to je za člověka vlastně. Samozřejmě k tomu se pojí to, z jaký oblasti, jaký dělá, jakoby, jaký styl vína dělá, jaký odrůdy preferuje, ale já jsem přesvědčený, že prostě energie toho člověka se přenáší vlastně jak od té vinice přes něj do toho vína, se prostě promítá. A proto je pro mě zásadnější tohle, než prostě jestli tamhle to víno dostalo 99 bodů v nějakým super slavným jako žebříčku. Počkej, záleží na tom, jestli to doporučí Vašut nebo... Vašut, jo. Jak to... V Lidlu, ne. Jo, takhle. Ale jako vinej marketing už taky dlouho nesleduju, tak k tomu vám asi moc nepovím. Ale jako všechny vína prostě mají svoje místo, jo. Jako, ať se jako to někomu líbí nebo ne, tak jako... Jako je iluzorní představa, že teďka všichni tady najednou prostě začnou pít naturální vína jenom protože si zjistili, že to jako je zdravější, nebo že nevím co. Jo. Jako já jsem taky nezačínal pít automaticky tohle, pil jsem prostě krabičák na Petříně vo volné hodině, když mi bylo, nevím, prostě to ani nebudu říkat 8, kolik. 18 let plus. Tak prostě nebyly prachy, tak se pilo tohle. No. A pak, až přišla první nějaká litrovková lahev prostě v nějaký kavárně, že jo. No až pak vlastně postupem času, vlastně až táta založil vinařství v Srbsku, tak jsem se do toho vlastně ponořil jako opravdu, doopravdy jako do světa vína, protože tam už se jakoby mířilo jako na ty nejvyšší jako kvalitativní nějaký mety.